Budu trochu spěchat. Proto to, co můžeme ještě naťuknout, život se překrásně rozvíjel, jaký blesk se opět objevil uprostřed jasného nebe. Obhájila jsem disertaci, muž byl na moři, byla jsem velmi unavená. Začaly bolesti hlavy. Bolesti hlavy natolik zesilovaly, že mě už nepomáhaly žádné léky. Dokonce ani promidol, který jsem si píchala, měla jsem přístup k drogám, musela jsem dávky promidolu zvětšovat, ale bolest neustávala. Bolest byla tak silná, že jsem čas od času utíkala na pole a válela jsem se po zemi. Promiňte, já jsem vyla, už jsem neplakala. Prostě jsem vyla a kousala jsem do země od bolesti. Když trochu bolest opadla, otřela jsem si obličej a šla jsem domů, protože jsem musela uvařit dětem a jít do práce. A když se muž vrátil z plavby, zhrozil se. Když před půl rokem odjížděl, nevypadala jsem špatně. Tady je fotka, ukážeme ji v příštím přímém přenosu. A když se vrátil, uviděl, jak sám říká, stín. A naléhal na vyšetření. Ano, naléhal, aby se nechala vyšetřit. Nehledě na to, že vy už jste podle symptomů věděla, oč se jedná. Nechtěla jsem tomu věřit. To se může stát komukoliv, jenom ne mně. To není možné, prostě jsem jenom unavená. A když už byla jasná diagnóza a lékaři souhlasili hned s operací, ne, jaká pak operace, když mě zůstaly 3 nebo 4 týdny života? Dobře, řekněte název sarkomu. Ano, ve stádiu rozpadu. Rakovina čeho? Mozku. Rakovina mozku. Proto jsem měla bolesti hlavy. V čelním laloku. Mozku. Když lékaři nechtěli dělat operaci, proč muž naléhal? Vy jako lékařka jste také znala, že to bude konec. Podřídila jsem se muži. Byla jsem unavená bolestmi. Pán mu řekl skrze věrného proroka, ona bude žít. A dal vidění, že ruce chirurga vedou Boží ruce. A manžel začal naléhat. Nebránila jsem se, ať je to brzy, čím dřív, tím líp. Myslela jsem si, že jsem připravená. Jsem připravená jít do nebe. Byla jsem sebejistá. A tady je operace. Bylo to v prosinci 1991. Byla jsem už připravená, položili mě na operační stůl. Manžel podepsal mnoho papírů, že lékaři ho varovali a já jsem to také podepisovala. Mně bylo všechno jedno. Byla jsem v takové lhostejnosti. A když začala operace, velmi jsem se bála, že ze začátku bude účinkovat narkoza, která působí ve svalech, a nebude účinkovat hluboká narkóza. Že budu cítit bolest a nebudu moc dát vědět lékařům, že nespím a cítím bolest. Proto jsem velmi kontrolovala, jak účinkuje narkóza. A dívala jsem se na operační světlo, které bylo nad mou hlavou. V jednom momentě jsem pocítila, že se dívám dolů. Pomyslela jsem si, jak jsem se sem dostala a proč jsem v takové nepohodlné pozici. Stoupla jsem si vedle chirurga a přemýšlím, koho operují. To, že jsem lékařka, jsem si uvědomovala. Věděla jsem, že jsem lékařka. Že jsem Tatyana, všechno jsem si pamatovala. Cítila jsem se tak, jak se cítím teď. Tady jsem. Koho operují? Vždyť jsem terapeut. Proč jsem na operačním sále? Jistě je to můj pacient. A proč si nepamatuju, jaký pacient? Podívala jsem se přes rameno chirurgovi a ustoupila jsem dozadu. Na operačním stole jsem ležela já. Ale vždyť já jsem stála vedle a mám jakýsi divný oděv. Košile, dobře, ale velmi krásná. Ale to mě nevzrušovalo. Pomyslela jsem si, že bych umřela. Tak to přece není. To se přece nestává. Zemřela, tak zemřela. Ale co toto je? Slyšela jsem všechno, co říkají chirurgové. Zůstaly nám 2 minuty, proto to musíme ukončit.
Když chirurg řekl, někdo to musí říct, muži, on tam klečí na kolenou, na chodbě, řekla jsem, já půjdu. Oni mě neslyšeli. Tehdy řekli, ještě oživování, ještě je několik minut. A výboj. Když nastal výboj, cítila jsem, že jsem s tímto tělem svázaná. Chápete? Byla jsem s ním svázaná. Jakoby pro vás mě táhl dovnitř, do té bolesti. Zakřičela jsem, není potřeba, já nechci, bránila jsem se. Ještě výboj a ještě, a potom profesor řekl, dost, čas. Běžela jsem na chodbu říct muži, že jsem živá, že mě nic nebolí a že je všechno v pořádku. Profesor vyšel a řekl, my nejsme bohové. Ona odešla. Souhlasila jsem, ano, odešla jsem. A sláva Bohu. Můj manžel se postavil a řekl, to není pravda. Říkají mu, ona zemřela. On říká, to není pravda, Bůh nebývá oklamán. Bůh řekl, že bude živá. Pochopila jsem, že se ho nemohu dotknout. Sáhla jsem na něho, ale necítila jsem ho. Chápete? Já jsem ho nenahmatala. Když jsem se dotýkala sebe, byla jsem reálná, hmatatelná. Profesor vyšel a řekl, zemřela. Manžel řekl, ne, to není pravda. To není možné, protože pán nebude pohaněn. Můj muž věřil, že když Bůh řekl, bude žít, to znamená, že je to tak. I když objektivně neměl vůbec žádný důvod tak to přemýšlet. Z lidského hlediska, z hlediska rozumu. Proto profesor řekl, uklidněte ho. Jestli je potřeba, tak ho předejte psychiatrovi. Protože tomuto člověku se od zármutku trochu zatemnila mysl. Nezatemnila. Sláva Bohu. Pochopila jsem, že tady nemám co dělat a tak jsem šla. Chodba přešla do tunelu. Neuvědomovala jsem si to, jen to bylo víc těsné při chůzi. Nedotýkala jsem se stěn toho tunelu. Byl úzký. Mám vzdělání porodní asistentky. Rok a půl jsem pracovala v porodnici. Nevím proč, ale srovnávala jsem tento tunel s porodními cestami. Určitě se tak rodí dítě. Vepředu vidí světlo a pohybuje se k němu. Tak jsem se pohybovala já. Ale uslyšela jsem hlasy, vrať se, ještě není čas. Nechtěla jsem to slyšet. Nic mě nebolelo, viděla jsem světlo. Jasné, krásné, vypadla jsem do tohoto světla. Říkám vypadla, protože to, jak jsem vyšla, tomu se nedá říct, že jsem vyšla. Vypadla jsem a vzlétla. Cítila jsem se jak v dětství, když mě táta přivedl z dětského domova a vyhazoval mě vysoko do nebe a chytal. Štěstí, nadšení, trošku strachu a pokoj a bezpečí. To byly pocity, které mnou ovládly. Opakovala jsem ještě jednou a ještě jednou tuto zkušenost. Až potom jsem zpozorovala, že se odněkud objevilo jasné světlo. Přiblížovalo se ke mně. Čím blíž se přiblížovalo, rozeznala jsem, že to není jen světlo, že to světlo vychází z lidské postavy. Byla taková nádherná, překrásná, sněhobílá, vycházely z ní stříbrno zlaté paprsky. Pomyslela jsem si, to je Kristus. Padla jsem na kolena, vstála jsem ruce a říkám, pane, sláva tobě, pane, já jsem přišla. On se zastavil a trochu poodstoupil dozadu. A řekl, já nejsem pán, vstaň, nedělej to. Jsem anděl, jsem posel. A ty se musíš vrátit. Ale já se nechci vrátit. Já nechci, ty nevíš, jaká je tam bolest. Tam je špatně a špína, já nechci, já chci k Bohu. Protože Kristus řekl, že on nám jde připravit místo. A kde je on, tam i my budeme s ním. A já chci k mému Bohu. Dobře, řekl anděl, budeš stát před pánem. Následuj mě. Později jsem vzpomínala na ta slova. Všimla jsem si, on neřekl, uvidíš Boha. On řekl, budeš stát před pánem. Začali jsme se pohybovat.
Říkám, začali jsme se pohybovat, protože to nebyl takový pohyb, jak ho známe, když my se pohybujeme, hýbeme nohama. Tou dobou jsem bosými chodidly cítila dotyky trávy. Sametové. Příjemné. Ona laskala má chodidla. Když jsme se začali pohybovat, říkala jsem, že jsem vyšla. To už nebyl tunel. Bylo to něco jako závěs smraku. Celistvý závěs. Jako městský smog. Odtud vycházely další duše. Byly v krásném světlém oděvu. V takovém jasném, slavnostním. Vycházeli, radovali se a šli. Oni viděli něco, co jsem já v tomto okamžiku neviděla. Šli tam nahoru a dopředu. Byla jsem z nich nadšená, ale najednou jsem uviděla, jak z této clony vyskočila úplně holá duše. Ano, neměla vůbec nic. A hrůza. Na její tváři byla taková hrůza, že tento člověk musel uvidět něco hrozného. Vytřeštěné oči, panika. Chtěl křičet, ale křik nevycházel. Z jeho úst stalo se, jako by se dusil svým vlastním křikem. Objevily se velké pařáty a uchvátili ho za ruce, za lokty a za nohy. A stáhli ho tam zpátky. Do toho oblaku. Stuhla jsem. Anděl se objevil u mě a zeptal se, proč mě nenásleduješ? Ukázala jsem na postavy, které vycházely z oblaku. Řekni mě, kdo je to? To jsou boží děti. Zakončili svůj běh na zemi a připravuje se pro ně věnec slávy. Jdou před boží tvář. A zase vyskočila holá postava a všechno se opakovalo stejně. A s němým křikem byla vtažena zpátky do mraku. Říkám, a ti nazí? Ti mysleli, že se zachrání svými skutky, ale hřích je nepustí. Nemohou přejít, protože nepřijali Krista jako osobního spasitele. Vzpomněla jsem si, není žádné jiné jméno pro lidi. Napsáno. Není. Zeptala jsem se, co bude s nimi, kde budou? Anděl řekl, jestli Bůh bude chtít, uvidíš to. Říkám, proč jsou nazí? Ztratili boží slávu. Vzpomněla jsem si, že jsem četla, oděv spravedlivého je boží sláva. Začala jsem se dívat kolem sebe. Bylo to podivuhodně krásné. Najednou mě zajímalo, odkud se tady vzalo světlo? Odkud je to světlo, vždyť my jsme výš než slunce? To není sluneční světlo, vůbec ne. Toto světlo je něžné, měkké, hmatatelné. Světlo. Už jsem se chtěla zeptat anděla. Odkud přichází to světlo, když jsem uviděla odkud? Zastavili jsme se. Stáli jsme před božím trůnem. Byla jsem taková malinká, majestátní trůn, a oděv Boha skrýval přede mnou dokonce i jeho nohy. Ten oděv připomínal brzy ráno oblaka, když ještě slunce nevzešlo, ale už pozlacuje první obláčky. Záře. Zlehka je zkrášluje něžná růžová barva a odcházející noc přechází v něžnou modř. To zlato s modrým a s růžovým, to byla překrásná barva. Strnula jsem, chtěla jsem pozvednout hlavu a podívat se do očí pána. Ale anděl mě položil ruku na hlavu a sklonil dolů. Padla jsem na kolena a říkám, pust mě. Pust mě, chci vidět boží tvář. Anděl řekl, boží tvář neviděl nikdo z těch, kdo žijí na zemi. Říkám, ale já nejsem na zemi. Já jsem v nebi. Anděl mě nestačil odpovědět, když jsem uslyšela hlas. Tento hlas se mě kdysi zeptal, Tatiano, jak dlouho mě budeš pronásledovat? Tento hlas mě utěšoval, když jsem pohřbívala své první dítě. Tento hlas mě odkazatelný usvědčoval.
v době kázání. A já jsem se dívala kolem a myslela jsem si, to je pro tuhle sestru, nebo to je pro tohoto bratra, ať poslouchá. Ale pán to říkal mně. Tento hlas se mě zeptal. Proč ses nevrátila? Vždyť jsi slyšela, není tvůj čas. Říkám, pane, já chci k tobě, já jsem tvé dítě. Pane, nevyháněj mě. A co jsi pro mě udělala? Zeptal se pán. Neočekávala jsem takovou otázku. Vůbec jsem ji nečekala. Skřikla jsem, vždyť celý můj život je v tobě, pane. Já jsem ti dala celý svůj život. Dýchala jsem pro tebe. Lepší by bylo, kdybych hned řekla. Pane, já jsem nic pro tebe neudělala. Byla jsem taková pyšná. A najednou dva andělé přinesli knihu mého života. Zpočátku jsem viděla, jak přinesli nějaký svitek. Ruka páně, jak oblakem ho přikryla a sněla pečeť. Otevřeli svitek a uviděla jsem celý svůj život. Z momentu, když jsem přišla na zem, až do chvíle přechodu. Úplně celý život. Bylo něco, co jste neznala, zejména z té doby, na kterou si nepamatujete? Za prvé, když jsem byla v dětském domově a našli mě rodiče, řekli mě, že jsem se ztratila, když přejížděli. Protože otec byl pohraničník, mohlo se to stát. Ano, přejížděli z oblasti do oblasti v 47. roce. Víte, jaká byla tehdy doprava? Ne jako teď letadla. Prostě mě ztratili. A potom mě zase našli, ale já jsem uviděla, viděla jsem na břehu moře ženu, která se krčila při porodu. Porodila dítě, překousla pupeční šňůru a hodila ho do moře. A mořská vlna ho vyhodila. Tehdy vzala dítě, zabalila do šálu a někam běžela. Padala, byla slabá po porodu. Položila dítě na schody nějakého domu. Viděla jsem, jak po nějaké době vyšel muž a tento uzlíček se skutálel dolů. To bylo v lednu. Válka teprve skončila, mysleli si, že dali minu u domu náčelníka hlídky. Uzlíček nevybuchl, ale zakňoural. On si myslel, že je to mina. Skutečně to tak vypadalo. Byla jsem to já a můj táta. Byl to otec a ta žena byla prostě jeho milenka. On měl svoji rodinu. Proto řekl, že dítě pohodili k pohraniční hlídce a náčelník hlídky dal dítě do kojeneckého ústavu. Tam jsem vyrůstala do 6 let. Kojenecký ústav, dětský domov. Nakonec si vás otec vzal k sobě. Proč se tak stalo? Vždyť on už měl svoji rodinu. On mohl spokojně žít a vůbec si na vás nespomenout. Bylo v tom něco zvláštního? Ano, jistě. Jeho ženě dělali operaci slepého střeva a dostala zánět. Proto se stala neplodnou. A do té doby neměli děti. Měli dcerku, která brzy potom zemřela. Zůstali bez dětí a nemohli mít děti. Chtěli si vzít z dětského domova dítě na vychování. Ale žena mého otce řekla, ty máš dceru. Najdeme ji. Ona je z tvé krve. Tvoje. A já budu její matkou. Tehdy mě začali hledat. V té době mě odvezli až v Almátu. Do dětského domova. Rodiče mě našli. Vzali si mě, vysvětlili mě, že mě ztratili po cestě. A teď jsou šťastní a já jsem také šťastná, protože jsou to moji rodiče. A teprve tam v nebi jsem se dověděla celou pravdu. Pán jim požehnal, narodila se jim ještě dcera. Po roce a půl. To znamená, že se bezplodnost neukázala takovou závažnou. A tím spíš pro Boha. Bůh ji uzdravil. Jak se dál rozvíjely události, řekněte krátce. Vrátili mě zpátky. Jakmile se narodilo dítě. Jakmile se narodila sestřička, zase mě dali do dětského domova. Do dětského domova. A po roce, když jejich dcera onemocněla, Bůh jim poslal do cesty kazašku.
ve skupině lidí. Ze skupiny lidí vyšla žena, oni nesli nemocné dítě z nemocnice, protože jim řekli, že umírá, tak ať zemře doma. Přistoupila k ním žena a řekla, i tuto pohřbíte tak, jak jste pohřbili první, protože semě tvoje se obrátilo k otci a křičí k Bohu a zmizela ve skupině lidí. Bylo to v Kazachstánu, ten má svá specifika. Tam nemůžeš přijít k ženě a něco se jí zeptat. Než se máma nebo táta zpamatovali, zmizela ve skupině lidí. Tehdy, když přišli domů, žena řekla, Michale, my si ji musíme vzít. My si ji musíme vzít, nebo ztratíme i tuto. Tak si mě vzali. A Lenka to přežila. Sláva Bohu, mám sestřičku. Tak, teď se vrátíme do nebe. Všechno jsem to viděla. Říkala jsem pánu, že jsem mu dala celý svůj život. Vidím svůj život. Nic jsem pánu nedala. Nechodila jsem na večírky a nepila jsem, protože nemiluji hlučnou společnost. Nikdy jsem nekouřila, neměla jsem co odhazovat. Vlastně jsem Bohu vůbec nic nedala. Žila jsem tak, jak jsem žila, navštěvovala jsem církev, vychovávala jsem děti a chodila do práce a to je všechno. A pán se ptá, co jsi udělala pro mě? Říkám, modlila jsem se. Modlila jsem se. Vidím své modlitby jako na plátně. Bože, dej, udělej, pomoz, dej mě moudrost, ochraňuj. Dával, dělal, dával moudrost, ochraňoval. A jak velmi málo, sláva tobě, pane. Děkuji ti, Bože, jedině tak v církvi, když byla výzva. Pojďme, poděkujme našemu Bohu. Protože každý má za co dnes Bohu děkovat. Děkovala jsem, ale tak, pane, děkuju. Nebylo to o ničem, prostě jen tak. Jak papoušek. Byly momenty, kdy jsem řekla, pane, sláva tobě, že jsi neslyšel mé včerejší modlitby a neodpověděl na ně. A já jsem uviděla, že slyšel a odpověděl, jenže ne tak, jak jsem chtěla, ale k dobrému. Dokonce když nám pán nedá to, co my prosíme, to je nám k dobrému. Promiňte, nechala jsem se unést. A tehdy jsem řekla pánu, pane, platila jsem desátek. Uviděla jsem, jak jsem platila. Pán řekl, ty jsi naplňovala zákon, ale desátek, přátelé, to není jen něco materiálního, naše cennosti. To nejsou peníze. Pán žádá od nás desetinu všeho, to znamená i času. Uviděla jsem, jak zpoza trůnu vyšel Malachiáš. Ještě předtím, než začal mluvit, už jsem věděla, že je to Malachiáš. Odkud přišlo toto poznání, nevím. On četl, držel v ruce knihu a četl. Loupitiliž má člověk Boha. A já, stejně jako jeho současníci, jsem zašeptala. V čem jsem tě okrádala, pane? V desátcích a obětech. Slova oběti jsem si do té doby vůbec nevšimla. To je také čas. Čas. Den má 24 hodin, to znamená, že 2 hodiny a 40 minut patří Bohu, podle zákona. A pán řekl, ty jsi naplňovala zákon, ale co jsi udělala pro mě? Pane, četla jsem Biblii. Četla jsem. Vidím, jak na velkém plátně, jak čtu Biblii. Je ráno, zaspala jsem, jsem nervózní, v jedné ruce držím dítě a druhou rukou dávám konvici na sporák. Beru Bibli, musím přečíst jednu kapitolu, tak jak říkal pastor. Určitě musím přečíst ráno a večer jednu kapitolu. Pane, proč to 19. žám zrovna dnes? Zrovna teď 119. žám, nejdelší žám v Biblii. Pane, já přečtu 150. Ten je krátký. Čtu 150. žalm a pán říká,
Mluvil jsem k tobě, ale ty zavírala své uši. Říkal jsem ti, studuj písmo, ale ty jsi ho jen četla. Nechtěla jsi slyšet to, co jsem ti říkal. Řekla jsem, pane, já nevím, co jsem měla pro tebe udělat. Všechno, co jsem řekla, bylo špatně. Všechno jsem dělala pro sebe. Modlila jsem se, dej. Slovo jsem četla nepozorně, jen abych ho četla. Desátek jsem také nedávala v plnosti. Myslela jsem si, že mám právo ji sama utratit. Ale v Malachiáši je napsáno, přineste desátky a oběti. Přineste všechny desátky a oběti do obilnice, aby byla potrava v domě mém. Podle mě jsem to teď přesně citovala. Ale já jsem tím disponovala sama. Ale Bůh mě nepostavil na to místo. Jsou levítové, jsou povoláni Bohem, aby vydávali jeho peníze. Jak dále probíhal dialog? Říkám, já nevím, pane. Četla jsem a nic si nepamatuju, nevím. Co jsem řekla apoštolovi Petrovi a jeho bratru Andrejovi, když jsem je povolal, aby mě následovali? O, pane, vždyť ty jsi s nimi mluvil celé 3 roky. Ty jsi jim toho řekl hodně. A opět vyhrávám čas. To je můj pozemský zvyk a já jsem si ho přinesla dokonce do nebe. Pokoušela jste se? Ano. Pokoušela jsem se to přinést dokonce do nebe. Anděl mě napovídal. Říká, následujte mě a já vás udělám. Doplnila jsem, rybáři lidí. Velmi jsem se zaradovala, že jsem si na to vzpomněla. Ano. A kolik lidí si přivedla ke mně? Stuhla jsem. Kde je tvůj snop? Ukaž mě své dílo. S hrůzou jsem se podívala na své ruce. Měla jsem tam jeden klásek. V rukách jsem měla jenom jeden klásek. Rozumíte? Teď jsem uviděla to, co do tohoto okamžiku bylo skryté. Že nestojím u trůnu sama. Stojí tam i jiní lidé. A jejich andělé drží plné koše plodů. A oni drží snopy. Někteří vůbec nemohou rukama udržet ty snopy. Jedna duše klade snop podnoží trůnu a v rukou se jí objeví druhý snop a ona ho opět pokládá. A já mám jeden klásek. Velmi se stydím. Kdo je tento klásek? Bylo to zrovna jasné nebo ne? To je můj manžel. Manžel, ale vy máte ještě 5 dětí, které byly na zemi. Oni už žili s Bohem. Tento okamžik. Myslela jsem si, že ano. Myslela jsem si, že ano. Myslela jsem si, že jsem dobrá máma. To znamená, že jste měla mít 6 klásků. Ano, ještě 5 klásků mělo být v mé ruce. Ale nejsou. Nenaučila jsem své děti milovat Boha. Naučila jsem je bát se Boha. Pán mě ukázal, jak stáhnu děti do církve. Jak je násilím posazují. Jak na ně řvu. A mé děti sedí v první lavici, dívají se na pastora, na kazatele a tiše nenávidí Boha. Když jsem to uviděla, mé děti, oni nenáviděli Boha. A to díky mé výchově. Proto mě každý z mých dětí na této zemi přineslo hořký kalich. S každým jsem vypila tento kalich. Dnes mé děti slouží Bohu a mý vnukové před rodiči běží do církve, protože Bůh dal mým dětem moudrost a oni je naučili milovat a ctít Boha. Ale já svojí výchovou jsem přivedla svého syna k tomu, že se pokusil o sebevraždu. Dcera utíkala z domu, syn chtěl odejít jako dobrovolník do Afghánistánu. To všechno jsem musela prožít a všechno jsem zasela já.
Ne, manžel, jak jsem si myslela, ne. Obvinovala jsem jeho. Ty jsi na moři, ty nevychováváš děti. Ne, to jsem udělala já. Stydím se. Velmi se teď stydím. Prosila jsem své děti o odpuštění. Sláva Bohu, že je věrný. Tatiano, půl programu už je za námi. Proto teď přejdeme k jednomu momentu, který bylo nutné před trůnem prožít a také nebyl jednoduchý. Jestli jste chtěla Kristu říct o to, Ježíši, nech mě tady, velmi tady chci zůstat, ale nakonec jste prosila o pravý opak. O co a proč? Co bylo poslední tečkou u trůnu? Najednou zazněl hlas. Ten hlas byl ohavný, hnusný hlas. On se smál nad všemi mými slovy a řekl, dej jim mě. Tady je její ovoce, tady. Otočila jsem se, abych zjistila, kdo to je. To přišel ďábel. Byl to on, přinesl celý košík mých plodů. Neměl černé oblečení. Ne. Ale nebylo to takové jasné, krásné oblečení. On se maskuje, ale oči, jeho oči jsou plné nenávisti. Zle se na mě díval, měl právo a on vyžadoval. Ona sloužila mě a ten koš, který se mu nabrala za krátkou dobu, od posledního vyznání hříchu do momentu smrti. Tam byly jenom mé nevyznané hříchy. Lekla jsem se. Pochopila jsem, že jestli teď pán řekne, vezmi ji, to bude spravedlivé. To bude spravedlivé, rozumíte? A co řekl pán? On neřekl nic. Uviděla jsem Golgotu. Rozumíte? Uviděla jsem Golgotu a Krista. Jak trpěl. Víte? Bolest celého vesmíru byla v jeho očích. A také taková láska. On se soucitem na mě díval. Ale já jsem křičela, ukřižuj. Já tam, u kříže, zvedala pěstí. Zvolala jsem, pane, jak to tak může být? Vždyť já jsem nežila před 2000 lety. Pán odpověděl, tvůj hřích je stejný. Ale právě kvůli Kristu máme šanci. Ano, jedině díky kříži. Protože ďábel zmizel. A pán řekl, dítě, ty jsi koupena drahou cenou. Plakala jsem. Ale pán mě vzal za hlavu a utřel oči. Pocítila jsem jeho ruce. Řekl, ty jsi koupena za drahou cenu. Byla za tebe zaplacena drahá cena. Ty uvidíš to, co málo kdo viděl. Vrátíš se a řekneš lidem, že čas se přiblížil. A dělají pokání. A tak se vracíte, ještě ne na zemi, ale už od trůnu. A cestou prožíváte určité momenty, budeme se zabývat jen některými, protože jich bylo hodně. Bylo to hodně. Protože, přátelé, byla jsem mimo tělo 72 hodin. 72 hodin. Tam to byl okamžik. Ocitli jsme se u brány překrásného města. Uviděla jsem bránu z perly a když se otevřela, uviděla jsem zlaté ulice. Pochopila jsem, že je to nebeský Jeruzalém, ale on je prázdný. On čeká na církev. Viděla jsem skleněné moře a nad ním lehký oblak, jak závoj nevěsty. A na tom moři také nikdo nebyl, to je místo pro církev. Beránka. Pro nevěstu beránka. A to je závoj pro nevěstu. Šli jsme dál. Přišli jsme na různá místa. Na jednom místě jsem uviděla, jak cherubími a serafími křičeli svatý, svatý. Hospodin zástupů byl v tom takové nadšení a údiv. Zeptala jsem se anděla, proč jsou tak nadšení. A on odpověděl, oni si myslí, že poznali Boha, ale Bůh se jim zjevuje ještě víc. A oni nemohou udržet svoje nadšení a údiv. Viděla jsem pastora z Ghany.
bratra Nelsona, ale velmi jsem se podivila. Ghana, to je země na jihu Afriky. On byl černoch tady na zemi. Vykřikla jsem, bratře Nelsone, proč nejsi černoch? On se usmál a řekl, protože ty také nejsi bílá. Podívala jsem se na své ruce. Víte, to nebyla takováto kůže, ale perleťová, osvícená zevnitř. Byli jsme stejní. Ocitli jsme se na jiném místě. Viděla jsem mnoho známých. Přátel, našich starců, kteří odešli na věčnost. A mladé lidi, kteří hráli na harfu a na nějaké strunné nástroje. Ano, na strunné nástroje, nevím, jak se jmenují. Oni hráli a anděl jim ukazoval, jak. Jednoho z nich anděl oddělil a přivedl ke mně. Říká, podívej se, koho jsem ti přivedl. Dívám se, ale nepoznávám tohoto mladíka. On otevřel ústa a řekl, mami, děkuji Bohu. To byl můj syn. Můj syn. Vždyť jsem ho pohřbila, když mu bylo 10 měsíců. A on je dospělý mladík. Dostali jsme se zase na jiné místo. Zaujal mě jeden plod, protože na tom stromě byly i květy, i zralé plody. Zrající plody i úplně zralé plody. Oni tak voněli. Vůně připomínala i růži, i malinu a ještě něco. Něco jako santál. Ano, něco podobného. Chtěla jsem si vzít větvičku a podívat se na tento plod. Jenom jsem natáhla ruku a větvička se sama naklonila a položila mě plod do ruky. Vdechovala jsem vůni a slavila Boha. Jak jsi veliký, můj Bože, ale uviděla jsem ještě stavby. Takový domek. Velmi milý, krásný. Zeptala jsem se, kdo tam přebývá? Právě takým slovem. Ne, žije, ale kdo tam přebývá? Anděl řekl, vejdeme tam a uvidíš. Když jsme vešli, uviděla jsem, že je to můj otec, ale ne 70letý stařík. Rozumíte, byl takový, jak můj syn. Byl mladý. Nikdy jsem ho takového neviděla. Říkám, tati, ty jsi tady. Můj otec nebyl členem církve, ale před smrtí se stačil znovu zrodit. A Pán mu odpustil. On je v nebi. Sláva Bohu! Co řekl otec, když vás viděl? Řekl, děkuji Bohu, protože jsem jak ohořelé poleno, vytáhnuté z ohně. A on zpíval. On zpíval, veliký Bůh, když se dívám na svět. On zpíval, slavte Boha, slavte celou duši. To znamená to, co vy jste zpívali v církvi, ale on tam nikdy nebyl. Ano, on tam nikdy nebyl a neznal ani jeden žalm. A já jsem teď uslyšela z jeho úst rovna dva. A na co se vás zeptal? První, co řekl, bylo, Tani, to je ještě brzo. To znamená, že on znal dobu, kdy mám přijít. Měl nějakou prosbu? Ano. A když anděl řekl, že se vrátím, odstoupil, nepřibližoval se ke mně. Anděl řekl, ona se vrátí. Tedy řekl, řekni své matce. Já nechci, aby se dostala tam, kam teď jde. Ať udělá pokání. Ano, v tuto dobu máma pila. A tak výlet na nebe už jde pomalu ke konci, kromě jednoho momentu, o kterém stojí za to ještě mluvit, protože o tom mnozí lidé na zemi nevědí. Zeptala jsem se anděla. Tobě pán řekl, kde jsou naši? Ukaž mě naše. Řekl mě, nevím, o čem mluvíš. Tady jsou všichni naši. Tady jsou všichni Kristovi děti. Všichni jsou Boží děti. Podívej. Uviděla jsem Alexandra. Ano, přátelé, to je pravoslavný kněz. Já, letniční křesťanka, jsem byla přesvědčená o tom, že jenom v naší církvi jsou spasení lidé. V té době jsem o tom byla přesvědčená. Ale když jsem uviděla Alexandra měně, znala jsem ho osobně tady na zemi. Nemohla jsem se splést. Byla jsem velmi překvapená. Uviděla jsem i jiné lidi z jiných denominací. Tady nebyly denominace, tady byla Boží církev, Boží děti. A teď se spustíme do pekla. Když jsme prošli skrze mrakovou clonu, do obličeje mě udeřil smrad. Skřípot zubů,
Bylo to hrozné. Vytí od bolesti. Od bolesti. Smrad spáleného zkaženého masa, zkažených vajec a syrovodíku a ještě mnohokrát znásobené. Moje kůže se okamžitě vypěla. Téměř popraskala. Pekle není voda. Dokonce tam není ani pára. Jsou tam jedovaté páry kyseliny, ale ne vody. Protože Kristus je živá voda. Uchopila jsem ruku anděla. V nebi mě držel on a já jsem se stále pokoušela vytrhnout. Tady jsem ho uchopila oběma rukama. Prostě jsem se bála, že mě tady ztratí. Ocitli jsme se v prvním kruhu, kde jsou ty nazí. Je nemučí. Ale plameny pekla jsou natolik blízko, že je ožehají. Oni vidí otevřené nebe. Oni vidí to, co ztratili. A tak se budeme spouštět níž a níž a uvidíme, co se tam děje. Viděla jsem něco jako akvárium, naplněné plynem. V něm plavalo něco jako nevyvinuté duše, lidské zárodky. Křičeli. Oni tak křičeli, že mě bylo hrozně. Nezabíjej mě, mami, nezabíjej. Budu tě milovat, já chci žít. Dovol mě žít. Obraceli se k otcům, zachraň mě. Zeptala jsem se anděla, kdo je to, proč tak křičí? Anděl řekl, to jsou duše, které měly přijít na svět a dokončit svůj běh na světě. Ale rodiče vrazi nedovolili jim narodit se. To jsou potraty. Proto jsou takový nevyvinutí. Bylo to tam pořád stejné, nebo tam byl nějaký pohyb? Viděla jsem jakoby ruka. Nemohu přesně říct, že jsem viděla ruku. Jakoby ruka v obláku se dotkla a jedna duše se zvedla a zmizela. Potom druhá. Lekla jsem se, kam mizí? Co se děje a proč jsou tady? Anděl řekl, oni jsou tady, aby svědčili proti rodičům vrahům. Řekla jsem, ale Bůh nepotřebuje svědky. On sám všechno ví. Ale když přijdou na soud vrahové, aby neřekli, že Bůh je lhář. Proto se zachovávají. Ptám se, a kam mizí? Co bude s nimi dál? Anděl říká, rodiče udělali pokání. Rodiče se znovu zrodili a hřích je odpuštěn. Duše se vysvobozuje. Ano, ona se vysvobozuje. Tuto dětskou duši odtud vzal Bůh. Ptala jsem se kam a co s ní bude dál? To ví Bůh. Řekl anděl, když jsme říkali slova Pán nebo Bůh nebo Ježíš, peklo začalo skřípat, řvát, vrát se na nás, démoni. Oni jsou velmi různí, různí, od maličkých démonků do obrovských. Oni se vrhali, oni by nás zničili, jestli by Pán nepostavil ohrazení. Naráželi jako na sklo a odlétali. Nemohli se nás dotknout. Dokonce ani v pekle. A proč řádí? Protože jim samým je v pekle špatně. Oni tam trpí. Také chtějí pít. Také je jim hrozně v těch plamenech. Proto mučí duše. Snaží se zalíbit. Sejdeme níž. Uviděla jsem svou babičku. Uviděla jsem svou babičku, rozumíte? Chvíli předtím jsem viděla svého otce, jejího syna, v nebi, jako ohořelé dřevo, které je vytržené z ohně. A moje babička, která měla plnou stěnu ikon, uměla mnoho modliteb. Ale to byly naučené modlitby. Ona jej odříkala z paměti, klanila se a potom hned lhala. Proto dva velcí démoni vytahovali její jazyk. Oni rozhavenými kleštěmi vytahovali její jazyk z úst. A navíc její jazyk hoří. Pomalu, pomalu, bolestivě, bolestivě. Ona hoří zevnitř. A když se zdá, že už praskla, že se jako prach rozsype a muka přestanou, na tento prach padá nezhořený kousíček jazyka, a ona se opět obnovuje a znovu od začátku. Už je tam více než 30 let. Co jsou to za muka? Proč má speciální muka? To je lež. Jaká byla?
Ve vesnici ji nazývali Černá huba. Její jazyk ji zničil. Ikony ji nezachránili. Život a smrt je v moci jazyka. A nejen zde na zemi, ale i ve věčnosti. Šli jsme dál. Viděla jsem kotle. Na těch kotlech byly nápisy. Nechápala jsem ty nápisy. Zeptala jsem se anděla, co je tam napsáno. Anděl řekl, tady je napsáno baptisté, metodisté, pravoslavní, detniční, katolíci. Říkám, co? Ano, říká. Jsou tady. A najednou jsem uviděla. Uviděla jsem pastora, znala jsem ho. Sloužil v naší církvi. Chodila jsem na jeho kázání, velmi se mě líbily. Byly takové odborné, zajímavé. Říkám, pane, jak tohle to může být? Vždyť lidé vycházeli a dělali pokání. Vždyť jsem viděla, že lidé dělali pokání. Najednou zazněl z nebe hlas. On mluvil správná slova. A já jsem otevíral srdce kvůli slovu. A lidé se znovu zrozovali, ale mě on nepřijal do srdce. Plynový oblak. Ten rozkládá duše jako kyselina. Oni jsou mučeni, zůstane jenom kousíček malíčku. Zdá se, že už se rozloží, krčí se od bolesti. A znovu se celá duše obnovuje. Říkám, proč je to tak? Kdo jsou ty lidi lhostejní? Mysleli si, že je zachrání jejich lhostejnost. Lepší by bylo, kdyby si byl horký nebo studený, říká Boží slovo. Studeného je možné rozehřít, ale vlažného, lhostejného ne. Prosím, poslední stádium. Poslední stádium, to bylo co? Když jsme sešli do 9. kruhu, je 9 kruhů pekla. Jeden hroznější jak druhý. Mimochodem, v jednom z těch kruhů byla Gehenna. Ohnivé jezero, co představuje? To je ohnivé jezero. Zapáchající ohnivé jezero je prázdné. V něm nic není, ale oheň pojídající, rozumíte? On je živý, tento oheň, a on čeká, až tam něco bude uvrženo. Ďábel tam chce házet duše. Démoni se tam snaží házet duše. Jistě v naději, že nebude dostatečně místa, ale tyto duše tam nedoletí. Viděla jsem padlé anděly. Nevychází na povrch. I tam jimi opovrhují. V pekle. A také čekají na soud. Mimochodem, co se týká všech těch úrovní, existuje tam někde aspoň nějaká naděje pro někoho, nebo oni už s určitostí znají, že jsou odsouzeni na věky? Oni ještě doufají. V jaké souvislosti je ta naděje? Jak jste to chápala? Protože čekají na soud. Oni si pamatují, že jednou Kristus už tam sešel a vyvedl. A vyvedl odsud. Oni si to pamatují. Oni to vědí. A proto oni doufají, že Kristus ještě jednou sestoupí a vezme je k soudu. Oni správně. Poslední kruh pekla, to je něco jako kancelář ďábla. Udělal maličké dveře do svého trůního sálu, protože on ví, že ani démoni, ani padlí andělé se mu nechtějí klanět. Oni by se zbouřili, kdyby se ho nebáli. A proto tam udělal malé dveře, aby každý, kdo k němu vchází, se musel pořádně sklonit. Takým způsobem dostává poklonu. A kdo k němu přichází? Démoni, kteří chodí po zemi. Zvnějšku vypadají jak lidé. Viděla jsem podnikatele ve značkovém obleku, viděla jsem podnikatelku i chudé pokryté vředy, všechny vrstvy, prostitutky i homosexuály, všechny vrstvy jsou tam představené, ale to jsou démoni. Jeden démon šel doslova po hlavách. Šlapal po všech, šel jako vítěz a něco nesl ve své tlapě. Uviděla jsem, že je to duše. Je to duše. Je to duše člověka. A co řekl, když přišel? Předklonil se, vešel a představil tuto duši. A vyšel odtud spokojený. Protože ďábel mu řekl, aby se usídlil v tom těle. Řekl, proč přinesl tu duši? Ten člověk se prodal. On se prodal. Chtěla jsem o tom mluvit dál, ale nemáme čas.
On řekl, tato duše se prodala za moc. Za moc. Hrůza. Poznala jsem tu duši. Znám ho. Ten člověk je teď živý. Zejména proto nás později vyhnali ze země. Dobrý večer, Tatiano. Rádi budeme pokračovat v tomto dialogu. Chtěla bych, abychom se pro naše televizní diváky některými aspekty zabývali ještě více detailně. To znamená, týká se to především za prvé pohledu na Zemi z nebe. Jak vypadá naše Země z nebes? Pochopitelně, že je to koule. Pochopitelně, že je tu mnoho domů a zemí. Ale přesto, jak vypadá Země z pohledu z nebe? Bylo to pro mě velmi nečekané, když se otevřelo nebe a uviděla jsem celou Zemi, ale ne jako globus, ne jako mapu v geografickém projektu, ale plochu, rovinu. A každý bod na Zemi jsem viděla velmi zřetelně. Dno oceánu, každý dům, střechy domů jakoby byly sundané. Viděla jsem lidi, kteří bděli. Ohromili mě jejich obličeje, velmi mnoho ošklivých obličejů. Rozumíte, ošklivých, hnusných obličejů. Hnusných, mohu říct. Zeptala jsem se, pane, proč je tam tak mnoho ošklivých obličejů? Vždyť jsem nedávno byla na zemi a viděla jsem velmi milé obličeje. Pán řekl, viděla jsi masky, které si na sebe vzali. Ale teď vidíš přirozenost. Viděla jsem spící lidi. A kdo jim dává sny? Lidé uléhají k spánku a mají něco, o čem přemýšlejí před spaním. A podle toho buď anděl jim dává sen, nebo jim přináší řešení problému, nebo démon přináší hrůzu a noční můry. Viděla jsem, jak démoni přijímají podobu lidí a přichází do snů. Zeptala jsem se pána, proč to dělají, proč si berou lidskou podobu. To se děje těm, kteří ztratili své blízké a nepustili je. Toho využívá démon, aby v podobě tohoto člověka dával rady živým. Viděla jsem najednou nejenom všechny lidi, všechny domy, ale také církve. Na některých zvony rozeznívali démoni. Skákali ze zvonu na ramena lidí a říkali jim hnusné věci. A lidi říkají, ty jsi to slyšela a začínají se s tím sdílet. A v takovém stavu přicházeli do církve. A tam jiný démon přináše oheň z pekla, dával lidem zapalovat svíčky. Lidé zapalovali svíčku a přemýšleli, k jaké koně ji postavit. Další démon je uchopil a vedl. Sám pak skočil za ikonu a vystavil se tam. Ten oheň patří jemu. Copak je to tak v každé církvi? Ne. Proto jsem říkala, že jsem viděla různé církve. Oni jsou různé. Jsou různé. Viděl jsem pravoslavný chrám, kam pobožně přicházel lid. Četli tam Boží slovo. A démoni se tam nemohli vůbec přiblížit. Dokonce museli se skočit z těch, kdo jich nesl. U vchodu, že? Ano, u vchodu. Nemohli tam vejít. Řekla jsem, pane, naše církve jsou určitě takové čisté. Evangelické církve. Uviděla jsem svou církev. Uviděla jsem svou církev, jak mý bratři a sestry jdou na shromáždění. Uviděla jsem sebe, jak podrážděná, nevyspaná, protože jsem měla noční službu, táhnu své děti. V tomto rozdráždění se ke mně přichytává démonek. Skáče a štípe mé děti. Mladší syn začíná vyvádět. Jsem ještě více podrážděná. Přitáhla jsem je, posadila do první lavice, pohrozila, že Bůh všechno vidí, Bůh všechno vidí. A sama jsem odešla sednout si dozadu. Začalo shromáždění a moje děti sedí s rukama na kolenou, dívají se na služebníka, na kazatele a tiše nenávidí Boha.
Když jsem to uviděla, bylo mě strašně. Bylo mě strašně a pochopila jsem, proč nakonec každý z mých dětí mě dal vypít hořký kalich. Teď už přejdeme k momentu, kdy se Tatyana probrala, neboli vešla do svého těla, ale zajisté stojí za to říct adresu toho zařízení, kde se to všechno stalo. 411. nemocnice, ulice Pirogovská v Oděse. Tato nemocnice byla navíc speciální. KGB. Dobře, teď se vracíte zpátky, co jste cítila? Chytla jsem se anděla a říkám, pojď, odejdeme. Najednou zazněl hlas a peklo se zatřáslo. Začali se schovávat jeden za druhého. Doslova požírali jeden druhého, jen aby se schovali. Ten hlas, to byl boží hlas, řekl, stačí. Musí už jít. Opět jsme se ocli u mrakové clony. A pán řekl, vrať se a řekni lidem všechno, co jsi viděla. A řekni, čas se přiblížil, dělejte pokání. Anděl mě trochu šťouchl do ramene a já jsem přestoupila práh a letěla dolů. Odcházela jsem lehce a svobodně, radostně. Když jsem letěla dolů a nabírala rychlost, bylo to, jako bych letěla po válše pobité hřebíky. Byla to taková bolest, která se stupňovala. A když tato bolest dostihla vrcholu, zakřičela jsem. Ale zastyděla jsem se. Vždyť jsem před chvílí byla v pekle. Ve srovnání s peklem, moje bolest, to je ukousnutí od komára, to není bolest. Řekla jsem, pane, souhlasím s touto bolestí. Jenom mě více neposílej do pekla, ani na exkurzi. To je strašné místo. Smlkla jsem, ale uslyšela jsem, že křičí někdo jiný. Pokusila jsem se sednout si, ležela jsem na něčem studeném a tvrdém. Sedla jsem si, ale nic jsem neuviděla, jako bych měla zakrytá víčka. Dotkla jsem se rukou čela a pochopila jsem, že to nesešitá kůže sklouzla a zakryla mě oči. Takým způsobem jsem držela kůži, abych mohla vidět. Uviděla jsem, jak v kaluži vody sedí žena. Belík byl převrhnutý a v ruce měla hadr. Dívala se na mě tak žalostně. Už nekřičela, jenom říkala aaa. Zeptala jsem se jí, proč křičíš? Kdybych raději mlčela. Protože chudák žena převrátila se a po čtyřech rychle utíkala k dveřím. Dveře se zabouchly. Začala jsem přemýšlet, co se děje. Po horku v pekle mě teď začalo být zima. Podívala jsem se na sebe, byla jsem úplně nahá. Prostěradlo, které mě přikrývalo, spadlo na jednu stranu. Uviděla jsem, že zelenou barvou mám na jednom stehně napsaná nějaká čísla. A na druhém mé příjmení a jméno. Pochopila jsem, že je to datum smrti a číslo nemoci. Tak označují mrtvoli. A ještě k tomu rozřezané břicho. Proč? Protože vaše tělo bylo dáno studentům. Proč studentům? Když jsem ještě byla studentkou, odkázala jsem své tělo vědě. Vědě. Nedělali by mě pitvu a nepitvali břicho. Protože s mou diagnózou bylo všechno jasné. Rakovina, hlava byla otevřená, všechno bylo potvrzené, proto si patolog mohl umýt ruce a klidně napsat závěr. Ale protože jsem odkázala tělo vědě, studenti se musí učit dělat operace, ale ne na živých lidech. A tak se to učili na mém břichu. Teď jsem ho měla rozřezané. A také mě začalo bolet. Jednou rukou jsem se snažila držet břicho. Sláva Bohu, že student nebyl jedničkář a nevyřezal mě střeva. Děkuju Bohu za tohoto slabého žáka. Co se začalo dít na chodbě? Hluk na chodbě. Hluk na chodbě, slyším profesorův hlas. Šel a říkal, ne, ne, to není možné. To není, otevře dveře, to není. Proč tu sedíš? Lehni si, jsi mrtvá.
Potom jsem se ho zeptala, profesore, proč jste to říkal? Odpověděl, nikdy se mi nic takového nestalo, nevím, co jsem říkal. Byl v šoku. Držím hlavu jednou rukou, břicho druhou rukou a ještě se snažím udržet i prostěradlo. Říkám, profesore, já jsem živá. Říká, živá? Podívej se na své ruce. Ty mrtvolné skvrny, ty už se rozkládáš. Podívala jsem se na své ruce. Byly krásné jako perly na nebi. V pekle jsem se na ně nedívala. Nevím, jaké byly v pekle, ale teď na nich byly mrtvolné skvrny. Fialově žluté mrtvolné skvrny se stopami rozkladu. To znamená, že už s trhlinkami. Podívala jsem se na ně a řekla jsem, no a co? No a co? Vždyť Ezekiel kázal suchým kostem. A kosti se spojily, obrostly tělem a staly se vojáky. Profesor se na mě podíval a řekl, nevím, kdo je tvůj Ezekiel. Ale o něčem takovém se mi ani v hrůzostrašném snu nemohlo zdát. Ó, Bože! Říkám, vy jste řekl, ó, Bože, profesore, Bůh vás miluje! Podíval se na mě a říká, to vidím. A co teď mám s tebou dělat? Moje ruka byla unavená, když se musela držet tady a tady a tady. Říkám, jistě zašít. Zašít. Velmi se zaradoval tomuto slovu. Ano, zašít. Taky někdo odsud odveste, řekl. No, jak mě odváželi? To je další příběh. Ale nakonec mě přivezli na operační sál, kde si profesor už dával rukavice a chystal se, anesteziolog stál nade mnou a ptal se, jakou dáme narkózu? Profesor se zle na něho podíval. Jakou narkózu, mrtvole? Tak budeme šít. Takže mě zašili. Vždyť se nic neděje. Tato bolest byla o hodně slabší, než bolest, jakou zakoušejí v pekle duše. Jenom jsem děkovala Bohu. Moje rodina se připravovala na pohřeb. Koupili rakev, dostali úmrtní list, vykopali hrob na hřbitově, ale pořád jim říkali, ještě ne, ještě teď ne, ale nakonec jim řekli, přijeďte. Přijeli. Objednali si auto, jako obyčejně tam dali koberec, na koberec rakev a věnce a přijeli. Máma běžela s oblečením, vždyť je potřeba mrtvolu obléct. Její dcera zemřela. Profesor říká, pochopte, stala se taková věc. Mrtvola není. Co, ukradli ji? Určitě ji ukradli. Ale neukradli, vaše mrtvola ožila. Je potřeba říct, že moje máma v tu dobu byla alkoholičkou. Opíjela se. Ona říká, s vaší hlavou není něco úplně v pořádku? Když zemřela, tak zemřela. Říkají, ne babičko, pochopte, ona je živá. Tehdy máma nechápajíc pozvedla flašku. To znamená, že já piju 3 dny zbytečně? Přátelé, proč tak podrobně o tom mluvím? Abyste pochopili, v jakém stavu byla moje máma. Ale když pochopila, že její dcera byla vzkříšená, a když uslyšela, koho jsem viděla v nebi a koho jsem viděla v pekle, má maminka se znovu zrodila. Odešla na věčnost v květnu v minulém roce. Neříkám, že zemřela. Odešla na věčnost. Kde se spolu ve svém čase setkáme. Sláva Bohu, teď jste už na pokoji. Drazí přátelé, velmi rychle jsme přišli ke konci, ale mnohé jsme ještě nestihli říci. Doufám, že zítra toho stihneme víc.